Pracujete s pohodou E1 a na skladových kartách potřebujete hromadně přidávat svázané zásoby. Tuto možnost Pohoda od květnové verze má. Pojďme si otevřít agendu zásoby a vše si opět názorně ukázat. Vyberu skladovou kartu spojovací deska, kliknu na záložky svázané a vyberu možnost vložení svázaných zásob. Označím si položky, které budu chtít hromadně svázat, vyfiltruji a pomocí tlačítka Přenést vše vložím k požadované zásobě. Uložím a mám hotovo. Pokud u svých skladových karet pracujete se záložkou Svázané, tedy vkládáte velké množství svázaných zásob, Věřím, že i tato funkce pomocí funkce Přenést vše vám práci s pohodou usnadní. Také věřím, že za nedlouho bude zapracována novinka, pomocí které bychom mohli provádět hromadné svázání. Pojďme si ukázat, o co jde. Pod volbou Záznam, Editace máme funkci Svázat vše. Kterou jistě znáte. Doteď nám bohužel pohoda umožňuje jen hromadně k vybraným třeba stovkám zásob přiřadit pouze jednu svázanou zásobu. Vhodné by bylo, abychom k vybranému množství zásob mohli vložit svázané zásoby například podle nějakého vzoru, podle nějaké šablony. Uvidíme, necháme se překvapit vývojovým oddělením pohody, s jakou novinkou nám přijde.